Zahrajem? Rock, paper, scissors! Rock, paper, scissors! Prostá. Já nechci. Sudaj mi to. Come on, come on. Já fakt nechci. Já nechci. Ukáž? Ukáž? Vem si tu růžovou a pojď. To asi nechci vidět. Ne. Ne, to nechci vidět. Tak jedem. 3, 2, 1. Ty vole, to ti... To je paráda. To mám jezdit. Ty vole, nádhera. To nejedu. Jako jak dlouho si mám jezdit? Nevím, týden. Ale nejezdí ještě tohle si vem. No tak to se posedne. To si nevezmu. Ne, to si fakt nevezmu. To si vemeš. Pojď. Ne. To mám nejedu. Vypadni. To je závodník. Come on! Tak zdar! Vidíme se na benzínce, vole. Nemáš tam moc benzínu. Jak tady nic sledujem? Tam je, už ho vidím. Jak se smáli, vole. Zařaďte se a počkejte si, pane. Pojď si načipovat. Sluší ti to. Zdar. Dost dobrý. Tak jsem doma, přátelé. Sledujte mě na Instagramu, protože vůbec nevím, kde mi to sundají a co s tím vlastně budu dělat. Takže tam asi na Instač budu natáčet, jak to bude dál. Tak čus, ty vole. Ne! Domčo, pojď se podívat. Je to za Jouda tady předjíždí zas, ty vole, já už se poseru z toho.